Už několik měsíců se magistrát hlavního města Prahy snažil o realizaci tzv. Psí vyhlášky, která by jasně ustanovila pravidla regulace volného pobíhání psů na území naší metropole. Při připomínkovém řízení jsme bohužel narazili na nedostatečnou součinnost městských částí anebo na jejich nesouhlas s přípravou této vyhlášky. Z toho důvodu jsme nakonec konstatovali, že právní úprava, tedy vznik této vyhlášky, není zcela nutný a naopak budeme podporovat jednotlivé městské části v jejich úpravách, aby se nejen pejskařům, ale i psům a ostatním lidem v městské části žilo tak, aby mezi sebou tyto jednotlivé skupiny dobře vycházely. Městské části tedy budou o případném vybudování ohraničených výběhů pro volné pobíhání psů rozhodovat samostatně. Záleží tedy pouze na nich, zda je vystaví či nikoliv. Zdá se mi, že to je hloupost, protože když jste v parku, tak máte psa většinou na vodítku a mimo město jeho máte na volno. Tak já myslím, že jako by to nebylo špatný, ale jako pak, když je tam hodně psů, tak taky se mi to jako nelíbí. To je katastrofa tady, toto jsem zažila a tam to bylo tak tolik pejsků, že se i neslesli nějaký, takže tam byly i na vodítku. Praze platí vyhláška o ochraně zeleně, která zakazuje vstup psů na pozemky vedené v katastru jako zeleň. Rovněž je s nimi zakázáno chodit na dětská hřiště a na pískoviště. A pochopitelně, že majitelé musí po svých čtyřnozích miláčcích uklízet. V Praze je evidováno přibližně 100 000 psů a podle magistrátní vyhlášky z roku 2005 musí být každý pes starší 6 měsíců v metropoli evidován pomocí mikročipu nebo tetování. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.